Právě jsme v Ostravě a za chvíli nám přijede vlak do naší první zastávky Brno. První cesta tak byla z Ostravy do Brna, s tím, že jsme celou cestu prospali, teda až do doby, dokud nás nepřišla zbudit paní průvodčí, s tím, že musíme přestoupit na autobus. V autobuse jsme si zabrali zajedlní místa, kde jsme potom spali. Já jsem spal na zemi a jeli jsme do Brna. Okay, právě jsme dojeli do Brna, po cestě jsme se mega dobře vyspali, ještě jsme se stavili na jídlo a teď jsme tady na Petrově a jdeme skákat. Můžeš. Yes, kámo, na pohodu. Do řeky schladit, kluci už jsou tam ready na nějaké skoky, tak vám natočíme nějaké dobré záběry a skoky. Jdeme na to!
teď už jsme doskákali do vody a jdeme se přemístit na další spot Pisárky. Takže právě jsme u Olivera doma, který bydlí kousek od Brna a budeme tady spát a zítra jedeme do Vyškova, do dalšího města, na další spoty. Olivere, co si myslíš o tom, že jsi z domu pozval absolutně autisty? Můžu se přejít, no, já jsem to zvyklý, jako tady jsem všude. Ještě jde pro nějak tomu nejde rozumět. Právě se nacházíme v téhle super zátoce, kde máme geniální spot na to skákat do vody takhle. Olivere, pojď nám to ukázat. Juju! První noc je za náma, teď se nacházíme na takovém malém mezispotě, za chvíli míříme do centra Brna a potom směr Vyškov.
se směr Vyškov. To jsme ale ještě nevěděli, jak nás tam přivítají. Oh mango. Právě jsme dojeli do Vyškova. Proč do Vyškova? Protože na mapce, tak jsme našli, že tu jsou fajn spotky, tak jsme si tu zastavili. Každopádně z toho prvního nejlepšího spotu nás teď vyhodil policajti, takže jsme tam na druhém, doufám, že už nás nevyhodí. Budeme trénovat, tak si to užijte a pojďte se s námi na to podívat. Počasí a policii, která chtěla tady tohle dementa vzít sebou na stanici, ale já jsem zachránil, takže nemáš zač. Tak jsme se přesunuli do Hradce, s tím, že se nám ještě samozřejmě, to bychom nebyli my, aby se to neposralo, takže se nám po cestě ještě stala taková věc, že jsme nastoupili do špatného vlaku a jeli jsme místo směr Hradec, tak směr Liberec, ale nějak jsme to vyřešili a jeli jsme směr Hradec, kde jsme nakonec i přespali. Takže místo toho, aby jsme přijeli do Hradce, tak jsme přijeli do Chrudimi, nebo co to je. No a teďka čekáme na vlak a jedeme do Hradce. Ok, dojeli jsme do Hradce, nějakým random busem jsme dojeli tady na muzeum, u kterého se nachází tenhle super spot. Jsou tu různé ranpréca, kongpréca, préca a další blbosti. Ze spaním to vypadá tak, že budeme spát zatím venku, ale kvůli počasí tak nevíme stupy. Ale chceme s tou udělat trochu zajímavější, takže se pokusíme spát venku. Ok, takže jdeme skákat. Pojďte se na to podívat! Jsme na druhém spotě v Hradci a jestli jsme o tom minulém říkali, že je fakt super, tak tenhle ještě víc to. Je totiž takový rozmanitější, jde tu skočit víc skoků, lepší skoky a my to jdeme teda proskákat a jdeme na to. Ryan
spaní a nakonec jsme našli takové místo za muzeem, kde jsme jenom přelezli plot a tam jsme spali. A důležité porychnu, že to bylo popelnice, že jsme byli bez dělací absolutní. Momentálně vůbec nic nevidíte, každopádně usídlili a jsme tady vole prostě schovaní mezi popelnicema u nějakého muzea. Prostě dementi úplně, tak snad nás nevyhodí a vyspíme si v pohodě. Máme za sebou druhou noc, první venkovní. Dneska máme na plánu Prahu, každopádně day off, takže asi něco pofotíme a odpočineme si na zítřejší velké pražské skoky. A možná ještě dneska něco vymyslíme. Day off nás díky počasí docela zklamal, ale to jsme nevěděli, co přijde zítra. Tak je tady další den ráno, právě se nacházíme na spotě Vltavská, tohle spot určitě nemusím představovat. Dneska máme v plánu být celý den v Praze, večer už pojedeme domů, směr Ostrava, protože Plzeň z technických důvodů musíme vynechat, takže dneska se podíváme asi na 4 spoty tady v Praze a jdeme na to. Dávám si 5 pokusů, abych to stříknul. Co se ti stalo? Tohle se mi stalo, vole. Kong preco. Hitnu si nohu. Hitl jsem si koleno a já to koleno měl rozseklý předtím, takže nemůžu skákat. Prostě můžu... Tohle můžu skákat. Mara, pověz nám, co se ti teď stalo. Ukaž to koleno. Máme tu dva invalidy. Kubík PK a Michael PK. Oba máš koleno v...
krása, krása. I přes všechny problémy, špatné počasí a úrazy jsme si to užili. Thank you.